So we are in the magic forest and we're looking for the magic mushrooms. And we still haven't found any. I want pictures. Udělejte nám fotku. My balloon. Pěkně. Jak se to zaostří, když se mi to rozmaže? Good. Tak jsme se dočkali a konečně jsme se dočkali toho, že když sedíme v autě a řídíme, tak se nemusíme připadat jako kriminálnici, jako že se každou chvíli prostě stane něco strašného. Můžu v klidu si užívat pocit bezpečné jízdy. Ano, je to krásné. A pozor, hlavně co je důležitý, je to české. Když už jsme teda zdrhli, že jo, nechali jsme je tam sami, ty buráky, tak aspoň se takhle hlásíme. Tak jim dáváš aspoň prácu. No, přesně tak, podporujeme Čechy na dálku. Patriotismus. No, to jde do hezu, protože já jsem viděl ty tvoje videa. Takže točíme, už jsem to pochopil. Žádná sprostá slova. If you need a coloring, I got the green and like red. Give you because I got them the bottles and you draw and for the ice. Was it finished in the summer? No, summer October. For the ice, Christmas making. To zas
děláš? Už jsme tu. It's alcohol. Only me. For first time. Sorry, I were over here. Jenom zada. A nemůžu fotit. Se to zlepšilo. A už se naučil, no. Jako jsem říkala, že my když si prohlížíme ty fotky, a když jsme speciálně děcka, víš, tak jako nevíš, jak dostou. Máš to jiný foták? Tak zvíš se moc, co to teďka udělalo tam v tom. Vás pod 0,0 nic. No to bude no, tak my tě hodíme s Martinem na ramena. Já vezmu nohy, ono jsme takhle hlavu. Ne, do vody. A ten kus sušně donesem tě. Tak jo, tak já tady počkám. My to nenecháme na pospat červíčky. Víte, že necháte, já vás znám. Řekl, jak ty jste děti vydávali. Ty máš fakt na manžině bílenou zelenou barvu. No, to je special. Are you filming? Yes. No. No. You are watching afterwards this video. Yeah. No. Sunday chill out. Stačilo a jdeme dál. Je zima a potřebuje čůrat. Já potřebuji jenom čůrat. Krtíko je spokojený. A navíc jsme tady neměli být, měli jsme být někde jinde, ale je to krásné. Look there.
This one's a bit. Ah, smells nice. It reminds me when my parents used to dry. I mean, they bought them at the market, but yeah. Used to cut them in the slices and just dry them. Yeah, I used to go with my grandma for mushrooms. Yeah, this is good. So you should know mushrooms. Yeah, well, I know Polish mushrooms. You are there as well.